Po 9. hodině. Radiožurnál. Každý den s vámi. S vámi Radiožurnál. Máme pro vás teď důležitou informaci. Nutno dodat, že dnes bude lecos jinak. V souladu s principy svobody projevu a právem na stávku zakotvenými v listině základních práv a svobod bude teď poskytnut prostor stávkujícím zaměstnancům k informování veřejnosti o důvodech, průběhu a cílech vyhlášené stávky. My, pracovnice a pracovníci Českého rozhlasu, dnes 22. června 2026 stávkujeme. 24hodinovou výstražnou stávku opíráme o listinu základních práv a svobod. K naší profesi potřebujeme, aby Český rozhlas zůstal nezávislou institucí, tedy aby garantoval uspokojivé pracovní podmínky, ke kterým patří i právo na profesní autonomii a možnost vykonávat práci bez politického nebo jiného nátlaku. Chystaná změna systému financování a výpadek nemalé části příjmů toto ohrožuje. Hrozí, že budou propuštěny stovky současných zaměstnanců. Hrozí omezení široké a pestré nabídky, kterou v současnosti poskytujeme veřejnosti. Hrozí, že dojde k rušení některých pořadů nebo dokonce celých stanic. Někteří z nás i dnes pracujeme, abychom pro vás zajistili to, co podle zákona máme. A to přesto, že stávku plně podporujeme. Nechceme totiž omezit veřejnou službu, kterou vám zajišťujeme dennodenně. Ani vám dnes za každou cenu nechceme brát to, na co jste zvyklí. Chceme jen upozornit, že v současnosti nemáme jistotu, zda pro vás veřejnou službu budeme moci plnit dál v dosavadní kvalitě a rozsahu. Děkujeme za pochopení a podporu. Za stávkový výbor iniciativy veřejnoprávně Lenka Buriánková A Jan Herget. Pro vás, ne pro politiky. A teď následuje Minuta ticha. Minuta ticha za stabilitu a nezávislost Českého rozhlasu a České televize. Minuta ticha za stabilitu a nezávislost Českého rozhlasu a České televize. Minuta ticha za stabilitu a nezávislost Českého rozhlasu a České televize. Radiožurnál, minuta po 8. Zprávy a Eliška Zábrská. Neprůjezdná je po nehodě dálnice D1